Charmandre, myslím, že bychom se měli vrátit. Ne, my musíme trénovat. Pokud nebudeme trénovat, nemůžeme se evolvovat. A já se potřebuji evolvovat. Jo, já to chápu, akorát tohle místo vypadá dost nebezpečně. Ale no tak, co horšího se může stát? Hoši, vy máte dost odvahy se procházet po... trávě. Při denním světle si to sežer! Jo! A teď se ukaž ty! Ah! To nebylo špatné, ale teď jsem na řadě já! Ah! Hej, co si to dovoluješ? Kámo, máš se ale v boji střídat. Na to seru! Tohle je válka! A já chci vyhrát! Teď mi podej ten kůl! Ale kámo... Podej mi ten kůl! No, tak tohle bylo fakt děsivý. A jenom ztráta času, skoro žádné XPčka jsem nedostal. Ale z té lepší stránky jsem dostal skvělou čapku. Páni, to je fakt skvělá čapka, můžu si ji půjčit? A teď máš hovno! Ach jo. Zajímalo by mě, jestli Squirtle má víc problémů. Hele, nechci, aby to vyznělo hrubě! Ale připadá mi, že mě hlavně využíváš k těžkým bojům! Vlastně, kam se ztratilo naše přátelství? Dobře, fajn! Připrav se zemřít! Thank you.